Takže ahoj lidi, já vás vítám konečně u toho 20. tutoriálu, který má být dneska s překvapením. A to překvapení je to, že si nakreslíme krajinu, což je rozdíl oproti tomu, co jsme kreslili obvykle. Vytvoříme bílej papír o hloubce 72 a rozsahu barev asi 32 bitů. Tak pomocí nástroje přechod vytvoříme na bílej papír takovou modrou vlnku. Vyberte si, záleží barva, záleží na vás, a my budeme tvořit takový, dá se říct, vesmírný prostředí, takže budeme používat modrou. Máme nastavení, se nějak moc extra nedívejte, no, je to takový, že taky jsem to po dlouhý době dneska dělal, takže tohle toho i vypadá. Dlouho jsem byl bez toho, když bych dělal nějakou krajinu, kreslil jsem jenom postavy a tak. Takže jsem vyšel ze cviku, takže chvilkama budu určitě dělat větší pauzy. Taky se musíte z části to video sestříhat, protože mělo 40 minut, musel jsem ho zrychlit, teďko mám 20. A vlastně, no to je asi vlastně všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Takže nastavíme si rozsah těch barev. Ideální budou buď 3 barvy, a nebo rovnou víc těch barev, záleží, jak se rozhodnete vy. Já jsem teda pro tuhle tu volbu. Takhle jsem tam vidíte přidal mnohem víc těch barev. Kolem 5 barev tam asi mám, kdy vlastně se to spektrum mění jenom posouváním té modré barvy. Od té hodně tmavý po tu světlejší. Vytvoříme další vrstvu, na ní se naneseme kruh, kde vlastně vytvoříme měsíc. Obrázek normálně jakoby dá vykrojíme z toho a překryjeme ho bílou barvou. A pomocí překrytí potom stáhneme na nulu. A až to budeme mít, tak se pustíme do předvoleb, dáme před přechodem a přechod zase nastavíme tak, aby jsme měli bílou. Kamera vytvořila takový malý půlměsíček. Tak, to točíme tak, jak to potřebujeme. Je to správnou stranu měsíce. Takhle byste mohli vytvořit zatmění slunce, pokud byste chtěli, vidíte na to, jak tam dám ty kruhy, ale my potřebujeme jenom jeden srp měsíce, aby jsme vytvořili takový ten tvar svítícího slunce za měsícem. Určitě to budete znát, až to bude hotový. Tak, tady to už je jenom o poladění. No, tohle už bude pomalu ono, tak potřebuju. On bude trošku světlejší ten půlměsíc. Tak, tady už jsem ten měsíc vlastně vytvořil, ale bohužel jsem to zapomněl jak si natočit, takže já smažu tady tyhle ty vesto jsem udělal ještě jednou. Až vytvoříme tenhle ten půlměsíc, vezmeme si nástroj pero a pomocí pera nakreslíme zadní krajinu. To je takový ten hodně vzdálený kopce a lesy, který vlastně můžete vidět na obrázcích hodně světlou barvou, aby vlastně znázornili jakoby to prostředí vzadu. Tak, že pomocí pera si to vyznačím. Dáme tomu nějakou světlejší barvu. Nejlepší byla taková ta barva, která máte i s tím hodně tou prostřední barvou, aby se to nestratilo a nemlátilo to zase do očí příliš výrazně. Tak. Znovu perem vytvoříme podobnou vrstvu jako tyhle ty kopce, akorát ji nabarvíme na černo a to budou příchozí lesy, vlastně ty jsou jakoby od nás z očí. Tak, natáhneme je. Tak, pomocí nástroje prst roztaháme trošku ty černé linky do stran, aby jsme vytvořili to prostředí těch stromů.
teda ani nevím, co jsem dělal, teď tu scénu jsem nějak zapomněl vystřihnout. Jo. Tak až to budeme mít, vybereme si nástroj pastel nebo uhel a vezmeme si na něj bílou barvu. A vlastně tímhle s tím pastelem nebo uhlem můžete buď ještě dotvořit teda pomocí té černé barvy dál ty stromy, abyste vytvořili takoby to křoví, anebo rovnou potom vzít už bílou barvou, kterou vytvoříme zadní stín, který uvidíte za chvilinku. Tak, šili trošku domázneme dole. Takže jak jsme říkal, tou černou barvou vlastně můžete udělat buď to zvýraznění, nebo takhle tu bílou stěnu tím pastelem, což je další vrstva, a hned za tím lesem. Pustíme ji za ten les, vlastně, aby nebyla vidět. A nastavíme osvětlení a gaussovský rozmazání, aby nám to vytvořilo tu záři, kterou si přejeme. Tak. Mazneme ten spodek, ať nám to nesvítí ze spoda ty lesy. Takže tohle by bylo. Vytvoříme znova duplikát. A ten duplikát klikneme na něj libovolnou transformací. A pomocí libovolné transformace vlastně vytvoříme stín toho prvního lesa, který se bude odrážet na vodě, která bude ve spod. Tak samozřejmě musíte vymazat tu bílou záři, ta tam nebude. A opět můžete použít gaussovský rozmazání pro to, abyste vytvořili odraz v té vodě. A nebo zase můžete vzít pastel a pastelem dokreslit vlastně ty díly, které se vám nepovedly při odrazu vody, a nebo naopak můžete zase znova zvýraznit ten spodek, jako jsme to udělali u toho vrchní, u těch vrchní stěny s těma vrcholkama těch stromů. Tak vrhneme se na to dále. Můžeme tady, jak jsem říkal, uděláme ještě jednou ten svit, akorát, že ho musíme dát do jiné barvy, protože bílá v odraze se takhle neodráží, že jo, svit měsíce tam neuvidíte. Jenom samotný měsíc, takže to dáme nějakou tmavší barvu, tak možná, že nám to přijde jako detaily, ale ty detaily právě dělají ten obrázek tím obrázkem, takže se nebojte s tím trošku víc vyhrát. Tak, jak jsem říkal, gaussovský rozmazání a je to. Máme zde další nástroj, znovu ten nástroj pero a vytvoříme pohoří, který bude dominovat tomuhle obrázku. Nebojte se kreslit za ty lesy, protože vlastně to pohoří bude jakoby za tím lesem. Nabarvíme ho na nějakou modrou barvu, nějakou tmavší modrou, než je úplně v pozadí, aby nám to víc vyniklo. Tak, nebojte se experimentovat s jinýma barvama, to jsem si vybral na pozadí a na tohle to všechno, to je čistě jenom na vás tenhle výběr. Ale myslím, že ta modrá jde prostě k tomu lesu a k té vodě. Vytvoříte takový zvláštní obrázek té noční oblohy a toho všeho, takže zase taky nemůžete vybrat různý barvy, že jo? Aby vám to sedělo dohromady. Takže se vybírá vždycky jedno spektrum barvy, který vlastně budete obměňovat jenom sitost té barvy anebo stíny. Tak, teď když máme to základní pohoří, vezmeme si nástroj stmavění a vytvoříme stíny, což budou náznaky hor. Tak, pohrajeme si s tím, koukám, že mám nějaký problém tady. Že by do toho nešlo kreslit. Jo, už něčím to bylo. Nezapomeňte převést ten objekt, jak to doděláte, na inteligentní objekt, to znamená dole v těch vrstvách, a pak rastrovat vlnu, vrstvu. Rastrovat a prostě jak to budete mít, už do toho budete moc kreslit. Tak, když je to v téhle základní tvorbě tím perem, tak se do toho nedá editovat. Takže to vlastně musíte ve Photoshopu takhle upravovat. Samozřejmě tady tohle se dá dělat i v tom Corelu, ve kterém jsme dělali dřív. Určitě tam bude postup trošku jiný, ale jak říká, jsem se ušel ve Photoshopu, takže tady to umím hlavně z toho Photoshopu. Tak. Koukám ještě, jak dlouho se nám to bude trvat, než na tohle to přijdu. Tak. No, stále koukám, že jsem na to ještě pořád nepřišel. No, takže abychom se k tomu vrátili, jo, tak teď už konečně. Takže vlastně vezmeme, jak jsem říkal, to stínování, stmavení, nástroj stmavění,
a vytvoříme jednoduchý náznaky tmavých stěn hor. Nezapomeňte myslet na to, že měsíc svítí teďko zprava, to znamená, že světlo bude na pravé straně těch hor. Tudíž není možné, aby jsme to měli na levý, že jo, nebo to kreslit na levý. Tak. Spodní část z těch hor bude hodně černá, hodně tmavá. Je to kvůli tomu, že vlastně jak jsme vytvořili to noční prostředí, nemusíme si hrát s břehem a s okrajem prostě téhle krajiny. A když vytvoříme odraz na vodě, tak se ty černé části jenom spojí a bude to vytvářet tu dynamiku toho, že se to odráží v té vodě. Takže to má ty spodní části vybarvíte černě. Ne úplně všechny, prostě snažte se jenom ty kraje, nebo vytvořte prostě kopec, ale ne úplně, že byste to utáhli jednou černou linkou, to ne. Musí to být trošku rozmanitější. Takže to vybarvíte tak, jak uznáte za vhodný, ale určitě se snažte, aby to nevypadalo moc uměle. Tak. Vytvoříme ještě náznaky těch hor teda. Až tohle to doděláme, tak si vezmeme nástroj osvětlení, což je vlastně opak toho stmavení, a tím nástrojem osvětlíme ty druhé strany těch hor, aby jsme vytvořili ten odraz jakoby toho měsíce. A uvidíte, že nám to vytvoří takový zvláštní obrazec těch hor. Doufám, že se vám to bude líbit. To jsou vlastně takový triky, které se používají v Photoshopu, abyste si nemysleli, že je všechno kreslený rukou. Samozřejmě, že ne. Jako pár věcí určitě jo, ale ne úplně všechno. A tady vlastně uvidíte, jak to a čím se to dá dělat. Tak, abych se vrátil ještě k těm dotazům, který jsem měl, takže doteďka se ještě dlužím omluvu jednomu ze svých pozorovatelů těch tutoriálů, který se jmenuje Toníček 1234, až zase někam do Aleluja, že jsem mu minule řekl Tome v tom tutoriálu, tak se omlouvám. A tohle vlastně teda to překvapení, ve 21. tutoriálu nás bude čekat postavy na už teda i jezdecký zvířata, takže to už mě taky někdo o to žádal. Takže na to se vrhneme hned ve 21. tutoriálu. Dneska se s ním ukážeme jenom tuhle krajinku, jak ji dodělat a jak vytvořit ještě to světlo. Tak. Tu už jenom přidávám stíny. Vidíte a ty světla na ty hory. A vlastně ještě jsem vám chtěl říct, proč jsem se vybral zrovna na tohleto, zrovna na překvapení zrovna tohleto. Tak hlavně proto, že vlastně zanedlouho máme výročí se svojí přítelkyní, takže vlastně ten obrázek je kreslený pro ní. Takže tímto posílám pusinku. A hlavně proto, že mi nedávno někdo psal ohledně toho obrázku, který jsem kreslil dávno, ten fantasy obrázek. Vlastně vytvořil mi taky kreslená krajina, tady vám ukážu úplně na konci. A hned po něm vám ukážu tuhle tu finální podobu toho, jak to vypadalo, když jsem to ještě trošku poupravil. Tak vlastně proto jsem si tohle to vybral, abych vám ukázal, jak se to dá dělat. Není na tom nic těžkého a obdivovat určitě, jako lidi obdivovat tady to za tohle to můžete, ale pamatujte na to, že to dokážete taky, když budete chtít. Vlastně stačí jenom vědět, jakýma prostředkama a jak to dělat. A zvládnete to úplně krásně. Vidíte, že jsme tady jako tím světlem vytvořili ten odraz toho měsíce a vzniká nám jako to pohoří. Kde v tom finálním obrázku to vlastně uvidíte, že to vypadá daleko líp, protože ještě přidáme stíny dopadu těch hor. A podobné bláznoviny, které jsou potřeba k tomu, aby ten obrázek působil víc jakoby nadýchaně, víc realističtěji, ale pořád má v sobě ten fantasy nádech. Tak já jsem vlastně sundal ty lesy, abych tam viděl na tu horu. Pokud se vám to bude kreslit líp s tím lesem, tak můžete. Já si to ještě trošku poupravím. Zase přidám libovolnou transformaci, zase vytvořím odraz. Trošku ho povytáhnu, když budu potřebovat, a určitě zase použiju gaussovský rozmazání, který vytvoří vlastně ten odraz v té vodě, který na konci bude stejně ještě doladěvaný. A co jsem chtěl říct, bohužel se mi zase povedlo nějak šikovně ustřihnout část videa, sice to je posledních asi pár minut, ale je tam jenom udělaný to, jak se dělá ten vesmír, ty hvězdy okolo toho, takže to je jenom přidání šumu a vlastně vyhlazení pomocí jednoduchého nástroje, který získáte ve Photoshopu Ctrl a L. Vlastně posouváte to vysoce doprava, dokud nezískáte ten počet těch hvězd, jak chcete. Pak už je to jenom nastavení té vrstvy osvícení. Tady jsme vytvořili křivkou vlastně osvícení toho obrázku, abych nastavil víc tu tmavou ten tmavý přeliv přes ty ostrovy a přes ty lesy, aby nám víc vynikl ten vesmír a vlastně to prostřední hora. Tak. Ještě si trošku posunu ten tempo, protože se mi líbí, že to není uprostřed.
To je zase libovolná transformace, tenhle s tím, tady tenhle s ten nástroj. Tak vidíte, že levá strana nám trošku podal, ještě uniká, že je prázdná, takže tam doděláme určitě taky ještě nějaký lesy. Myslete pořád na to, kde vlastně máte umístěný ty lesy, kde máte umístěný ty hory a v jakém pořadí to jde, aby se vám nestalo, že prostě ty hory budou před tím lesem, že jo, to je hloupost, třeba by vybrali mnohem vyšší. Musíte myslet na to, že to má být za tím kopcem, za tím lesem. Tak, já tady ještě trošku dohledím ty křivky teda. Ten svět se mi nelíbí. Samozřejmě fantazie je jenom na vás, můžete si přidat třeba tři ty měsíce za sebou, jak jdou. Když vlastně vytvoříte více z těch svitů, tak ten měsíc bude vypadat, nebo měsíce jako ta planeta, bude mít za sebou víc těch planet a bude to vypadat taky zajímavě. Nemusí jenom modrá, může to být třeba v oranžové barvě. Získáte jakýkoliv nádech, nebojte se použít fantazii pro tohle to fakt na váš maximum, protože u tohle se můžete vyblbnout, jak potřebujete. A vždycky se jedná jenom o triky. Jak vidíte, v podstatě tady co dělám, tak se hraju s křivkama, s barvama, s odrazem, libovolnou transformací, podobný blbosti, než abych to musel kreslit všechno ručně, že jo. Tak, zase nastavíme jiný svit, v tom odrazu vodě to bude trošku tmavší. Říkám, musím najít správný ten filtr, tak. Jsou nějaký tmavší, takhle, to bude dobrý. A zase gaussovský rozmazání, aspoň slovonce. Tak, tohle by bylo. A ještě si dáme znova to pero a dokreslíme poslední vlasy, protože ta levá strana je prázdná. Zase to stejně, zase černou barvou. Tak. Vidíte, že spodní strana mi trošku ujela, tak ještě dokreslíme tím perem. Tak, no, teď jsem to si udělal moc těch vrstev, to jsem taky nechtěl. Tak ještě vrátím. Postupy úplně stejné jako u toho první lesa, zase bílý barvy dozadu do pozadí, aby jsme zase rozmazali gaussovsky, až nám to vytvoří zase tu záři, která vlastně pochází od toho měsíce. Snažil jsem se na co nejvíc detailů, když ty obrázky kreslíte, protože čím víc detailů, tím více lidí budou dělat toho, jakmile váš obrázek uvidí. Je určitě moc fajn prostě slyšet chválu od těch lidí, tohle to všechno, ale myslete na to, že jste to vytvořili vlastně pomocí těch triků. A já se přiznám, taky jsem musel občas koukat na nějaký tutoriál nebo něco, když jsem se tohle to učil, to samozřejmě nenaučíte se to z hlavy. Tady tohle to přímo, tohle to, tu inspiraci jsem získal nějakého tutoriálu, který jsem kdysi viděl, možná to bude tak měsíc, dva měsíce zpátky, opravdu netuším, jak se to jmenovalo. Určitě bych byl schopný ho pro vás najít, když budete chtít, akorát to bude anglicky. Takže tam to tady snažím ukázat aspoň česky, abyste věděli, co a jak. Jak vidíte, takže to je všechno jenom furt přendávání barev do pozadí, do popředí. Pomocí nástroje prst můžete vytvářet ty stromy, nebo pomocí toho pastelu, jak jsem vám říkal. Tohle to všechno je prostě jenom na vás, jak budete chtít. Já jsem vlastně zkoušel v tom videu co nejvíc těch věcí, když jsem ho teda jednou tolik zrychlil, aby jsme nemuseli těch 40 minut na to koukat. A vlastně tak i tak se to dá vytvořit vlastně i pasta, i kdyby se to kreslit celý, tak můžete taky, ale já si myslím, že si děláte zbytečnou práci. Tak, máme zase odraz, zase gaussovské vyhlazení. Tak. Trochu se nám střihne to video, který se bohužel nenatočil, to je přidání toho vesmíru. Což jsem říkal, to je jenom přidání toho šumu, to zvládnete určitě. A uvidíme už vlastně v podstatě skoro finální podobu tohohle všeho. A tohle je teda moje překvapení pro vás, no. Jak jsem říkal, jo, tady ještě přidáváme světlo na ty zadní kopce, jak jsme dělali úplně v těch prvních začátcích. Na tom taky nic není, to je opět zase gaussovský rozmazání, to je zase stejným pastelem, stejná velikost, to zvládnete. Tak, zase jenom bychom přidali tu zář. Tady nám video už za chvilku bude končit, takže já doufám, že se vám to překvapení líbilo. Víc než o ten tutoriál dneska šlo o to, abych vám ukázal, jak jednoduchý je dělat ve Photoshopu. A je to hlavně v podstatě jenom důležitost těch triků. Takže takhle už vypadá v podstatě finální obrázek. Přidali jsme ještě trochu ten vesmír. Vymažu tady vidět ten měsíc, na kterém samozřejmě nemůžu by vidět hvězdy, že jo, protože to je hloupost. To by znamenalo, že ty hvězdy jsou blíž než ten měsíc. To je hloupost. Tak. Odraz vody. Tak už je to všechno. A na konci vám teda ještě ukážu finální obrázky toho. Já se s váma loučím. Děkuji za vaši pozornost. Děkuji za to, že jsme došli do 20. výročí a děkuju za všechno, co pro mě děláte. Mějte se krásně, ahoj.